taky do bazénu? Ne, jsem si dělala, že už si dají nocí vodu, takže jsem úplně hotová, nemůžu ráno stát. Můžu ti něco říct? No. Poslyš, vím, že se o tom nechceš bavit, ani to nebudu rozebírat. Vím, že třeba mý výroky jsou třeba nepřijatelný třeba pro tebe nebo tak. Já to budu chápat a budu to respektovat, ale věř, že to, co jsem řekl, bylo upřímné a řekl jsem tak, jak jsem to cítil. I když to nevypadá hezky třeba v tvých očích. Rozumíš? No. Ale nezlobím se na to a ještě ti chci říct, že... hezky, ale je to opravdu takhle, jo. Nebudu, já prostě mám furt něco, furt jsem v něčem hrozně naivní, jo. Samozřejmě ten výrok byl na mě hodně drsnej, ale počkej, ale od toho si tady. Já jsem se nic jiného nemyslela, chápeš to? Co bys tu jiného dělal? Jedinou bolest můžeš udělat, řeknu ti to na rovinu, fakt Pájo, opravdu. S tebou se bojím konfliktu ale řeknu ti na rovinu, pokud budeš cítit, že se mnou nesouhlasíš, je to proti tvému přesvědčení, od tebe mě to mrzet nebude. Protože tady není východisko, nevíš, jak to dopadne. Nebude, já to pochopím. Řeknu na rovinu, nebyl bych rád, ale pochopím to. Umím se s tímhle tím už dneska vyrovnat. Jo. Vím, že to zní hrozně, někdo to bude chápat, že je to samolíbí nebo tak. Řekl jsem těm lidem, po čem toužím, co to. Vím, že to nevypadá hezky, ale to je to stejné, jak jsem to řekl, a i to. Řekl jsem moje poměry, jaký jsou, jaký život mám to. Já vím, že je lepší mlčet, nepřipomínat to těm lidem a neříkat to. Já to vím. Je to mnohem pohodlnější. Ale je to pravda. Pro mě to prostě, samozřejmě se každý jiný. Pro mě bylo štěstí a výhra. Já se budu zase opakovat, mi to byl sen, co jsem dostal opravdu. Jo? Já tu výhru beru jinak. Já když tady vyhraju, tak budu samozřejmě šťastná, ale vím, že to jsem vyhrála pro moji rodinu. Strašně bych si to přála, jim to dopřát. Jim splnit přání, protože moje máma se strašně moc pro mě obětovala v životě. Strašně moc, abych to chtěla hrozně pro ní udělat. A ty to máš zase prostě jinak. No přesně tak, no. Jo. Ale zase na druhou stranu nevím, jestli je to dobře, že v tomhle hledáš štěstí. Rozumíš mi? Já mám samozřejmě taky takové věci, že bych prostě to, co třeba udělal Oktávii pro mě. Já to tady nechci vykládat takhle až do podrobna. Ten člověk mi strašně, že bych chtěl ho předtím, že jo, když to... Já to vím, ale prostě ten život jde nějakým způsobem dál. Ale já to tady nechci vykládat samolibě. Rozumíš tomu? No, jsem rád, že to... Každý jiný. No právě. Pro mě nevím, jestli je to ta pravá forma štěstí, tohleto. No jasně. Ale ty jsi jiný, takže já tě nemůžu pochopit. Rozumíš mi? Jasný. Já kdybych byla v tvý kůži nebo něco jinak asi myslela, tak třeba bych tě pochopila. Já bych ti strašně rád řekl tyhle ty věci aj kolem familie, tohle, co bylo to. Mně to přijde zbytečný to řešit tady. Já na to poukazovat nebudu a nebudu z toho těžit. Chápeš to? Protože to nechci dělat, protože mi to přijde stupidní. Mě dvakrát tady ujeli takhle nervy, prostě už se to stalo, to je jedno, ale prostě já bych to mohl rozebírat, pitvat dál, já nechci. Občas někdy se stane, když přijde myšlenka, že se mi připomene nějak, ale naštěstí si to vždycky naštěstí včas uvědomím. Mně to přijde trapný. Já prostě s prosíkem... Bylo by to ubohý, chápeš? Už prostě tak to cítím ráno. Takže řeknu ti na rovinu, potřebuji ten duel teď, abych věděl, jak to dopadne. Protože ať se to stane teďka, ale ne až potom ke konci. Potřebuji o těch věcech mluvit, no tak prostě to tak má být, ale ne až konci. To tak nechci. Bych řekl, že se toho nebojím. Lhal bych. A je to i to vzrušení z té hry, všechno ke všemu tak, jak to patří. I to, že jsem se tady dostal, ta nabídka, to se neodmítalo a neodmítá. No, dneska v práci bych toho litoval. Hele, jak já říkám, ty nabídky,
by využil úplně každý. Ten Já ti každý chci- by sem šel znova. Já ti chci Chápeš? něco říct. Protože je to... Ty máš sny, ty operní pěvkyně, tady to, jak byl ten úkol, jak jsme se bavili. Cokoliv se nabídne, využij toho. Nepřemýšlej nad tím ani chvíli. Takhle roky utíkají. Už prostě sleduju, jestli povzdechneš, jestli vydechneš, že abych tě nedráždil těma dle věcma, co Ne. No, protože to tak mám v sobě. Protože už Aha. koukám na ty lidi, jak reagují, že jestli je to nudí nebo ne. Proto jsem na Romanu reagoval taky, protože když mluví dlouze, mě taky už nebaví. Chápeš to? Okay. Tak já z toho beru, že už to těm lidem leze Jo. na nervy. Prostě ponorka, chápeš to? Jo. Nechci tím obtěžovat, no. OK, takže já bych ti teď chtěla něco říct, jo? A až mě to nebude bavit, až mě budeš štvát, co ty řekneš. Ty to nechápeš? Tak nemůžu Já všechno vím, že pochopit. ti to vždycky můžu říct a ty se neurazíš tady. Já ti řeknu, Vlado, teď je to takhle, nebo Vlado, buď už ticho, chápeš? Ty se neurazíš, tak to tak ber. Jo. A když držím hubu, tak to prostě beru, přijímám a chci tě poslouchat. Ostatně 10krát let dokola to stejný, to mě teda nebavilo. A furt. No a taky čekám. furt Já bylo už- to samý dokola, proč jsem tohle, proč jak bylo tohle. To. Mohl jsem být ještě upřímnější a říct, že to drbání furt, No. že mě to nebaví. No mě to taky nebaví, protože Já vím, že myslím, drbou. že to furt... Ale mě to, jak se já věci vím, navidí. ale mě to neto. Teď šla Luca, říkám, o čem mluví. A říkám o tom, mně to bylo jasné, ale No. schválně jsem se A zeptal. proč myslíš, že tam nejdu asi ven? Mě to nebaví už. Ale nebudu ti to tady říkat, prostě to je... Protože vím, že tě to taky nebaví. No. A to je jedno, tak samozřejmě někdy něco řeknu, ale to je furt Jo, dokola, já furt, taky, ale furt. Ale to je 24 hodin denně, já se normálně zblázním. Teď já už jsem tady na ně stekla, venku oni na mě koukají. Je furt jedno a to samý dokola. A teď jsem zvědavá, jak bude tohle. A teď jsem zvědavá, jak bude tohle. A tenhle ten tohle, a tenhle ten tohle, bože můj. Já vím, že tady prostě není nic Není jiného, o čem no, jiným prostě mluvit, není, já to vím, chápu, ale prostě se to nedá no, vydržet já taky. si to prostě poslouchám furt dokola. S tebou nemusím ani říkat kdo, ty to víš kdo, já taky No. vím, kdo to je. Ale nemusím to rozebírat.